Tak tady jsme na hradu Zubštejn na Zřícenině, ale toto ještě není, je teď tam letělo letadlo, tady lítá letadlo. Tak nevím, jestli jsem ho viděl, ale asi jo. Tak tady zrovna nám přelítlo letadlo, tady nad Zubštejnem, to je náhoda. Takže tady se díváme na krásnou vyhlídku, musel jsem to vrátit na krásnou vyhlídku do kraje. A je to jako z rozhledny pod náma je Bystřice nad Perštejnem, a ten Perštejn zatím jsme ho neobjevili. Tak a tady stojíme, to je tady z projektu Evropské unie, něco podobného jako na Lokově, je zpřístupní Zříceninu. No a tady už máme to Zříceninu, když se na to dívám, až tady nahoru. Dobré, měli to tady teda zajímavě udělané. Tady akáci stromy, ale všude bylo tady ten zůstek. Trochu nám zašlo slunko, tak se můžeme podívat do kraje ještě a hotovo. Zašlo zahrad. Tak.